Nová parkovací místa vzniknou letos na podzim nejen v Mírové ulici, ale také přímo na Rýchorském náměstí, hned vedle městského úřadu. Štěrkové parkoviště vystřídají dlažební kostky a plocha dostane řád. Nyní zde parkuje tak nahodile kolem 10 vozidel. Nově by zde mělo vzniknout 25 míst, z toho 2 pro invalidy. Měl by zde na dvou stranách být vysazen habrový živý plot a vysazeno 5 stromů. Ve výběrovém řízení byla vysoutěžena cena necelé 3 miliony korun. Získali jsme dotaci 2,5 milionu korun pro obce ležící v národních parcích. Nové parkoviště by se mělo začít budovat během září a k používání má být nejdéle v polovině listopadu. Do 2 let by odtud měla zmizet ještě trafostanice. Parkoviště by mělo být využíváno obyvateli Rýchorského náměstí, samozřejmě i pro návštěvníky městského úřadu a v zimě pro běžkaře, kteří zde v hojné míře parkují a dá se říct, že se sem ani nevejdou v zimě. V dalších letech je v plánu vybudovat parkoviště zde pod městským úřadem, udělat ho jako záchytné parkoviště pro den řemesel nebo další akce. To by znamenalo ještě zhruba 2 až 3 desítky nových parkovacích stání, což by městu výrazně pomohlo.